účastníci našeho výletu. Dneska jsme se potkali tady, respektive včera jsme se potkali tady v Hamburgu. To jsme spali rozdělení na dvou místech. Po 4 a... To víme, už někam pojedeme. No, potom, dneska jsme projeli tady tohle celé. Toto je vzdálenost asi zhruba 560 až 600 km. Tady jsme se koupali v moři. Teďka jsme znovu na lodi někde tady. Teď tady znovu plujeme tady na tu větší hloubku. No. Potom ještě plujeme tady do větší hloubku, ale to moc nebude poznat. Dneska v noci končíme v Kristiansandu. Chceme se vykoupat někde tady kolem, teda vykoupat a prospat. A my ještě budeme vařit. A my dneska ještě budeme kuchtit Michana vajíčka, které vezeme za Hamburgu. No a potom chceme vyrazit, teda projedeme tady tuhle cestu, tady, anebo pojedeme tady víc kolem moře, do Stavanger, nebo někde kolem Stavangeru. Další den chceme vyrazit sem na Lysefjorden a vylez na Flykestolen, čili kazatelnu, která má taková 6-metrová skála přímo nad fjordem. Potom chceme jet dále a tady více na sever oddá a bude muset přejet dvěma trajektama, protože jinak se tam nejde dostat. Takže tady oddá překrásné místo na úpatí Handelgrevidy, největší náhorní plošiny, buď v severní nebo v Evropě. Tady kolem toho, pojedeme kolem fjordu do místa, které se jmenuje Eidfjord. A tam to zase vypadá tak, že jsou tam dva vodopady. Jedno se jmenuje Vösingiosem něco, a další se jmenuje ještě jak. A ten druhý, který se jmenuje jinak, má 300 metrů. Tady budeme stanovat několik dní. Chceme vylézt sem na Hardanger Jökulen, čili na Hardanger ledovec. A ten ledovec je to krásné místo. A natačili jsme tam Hvězdné války. Tady přesně. No, my potom jakože budeme mít teda problém s LPG, které tam není nikde. Tady končí tady ve Stavangeru a potom začíná až tady v Golu. Takže my nejspíš možná budeme muset zajet až do Vosu nabrat tam, ale to se ještě uvidí, protože jsme museli jet trajektem. Takže možná budeme zjít na benzín. Nikam nejedu. A Darek bude jenom tady stanovat.